No. Baník nastartoval novou kapitolu pod Pavlem Hapalem. Pavel Vrba, jeho předchůdce, byl vlastně v nejkratším angažmá pod majitelem Václavem Brabcem. Bylo to tak akorát, jako ty jako fanoušek Baníku cítil si, že je to správně, nedohrát třeba s Pavlem Vrbou až do konce podzimu? Jo, určitě. Já si myslím, že je skvělý, že tam přišel Luděk Mikloško a že první věc, kterou udělal, a asi by to tak dopadlo, i kdyby ten poslední zápas Pavla Vrby nedopadl tak bídně, tak ho prostě jakoby dal pryč, protože ukončil trápení především Pavla Vrby. Jo, především Pavla Vrby. A proč to tam nesedlo, nezapadlo? Tak to... Bylo to vysněné jak ze strany Pavla Vrby, tak ze strany fanoušků, ze strany majitele. Ale bylo to vlastně vysněné. Já jsem byl už tu chvíli, když jsem se dozvěděl, že to tak bude, tak jsem nebyl moc šťastný, protože jsme viděli, jak Pavel Vrba působil na lavičce ve Spartě. A snad byly nějaký telefony mezi Beníkem a Spartou potom, když působil, tak i u nás. A přesně jim říkali, no, tak to je on, jako no. A s Pavlem Vrbou něco je? Jakože unavený, přepracovaný. Evidentně, tak když nepoznáš svý hráče, no? Nevíš, kdo mluví česky, kdo mluví anglicky. A... Jako já nejsem, ale psychologicky no. Nějak jsem se naučil odzírat, co jsou, jako dívám, baví mě to se dívat na lidi, jo. A Pavel Vrba prostě samozřejmě, ale... Potřeboval člověk, odpočinout. Určitě. No? Myslím, že vůbec nemá jakoby touhu, motiv, nemá radost z toho, co dělá. Tak on odpočívá v Baníku z chodu. No. A za prachy. Při těch prohrách člověk musí mít radost ze své práce, jo. Vlastně musí se ráno probudit s tím, že se na něco těší. A u pana Vrby jsem už dlouho neviděl. On vždycky vypadal, že byl v Egyptě. Já ti rozumím, jako no. Ale teď to bude pod Pavlem Hapalem lepší, Láďo? Celý ten herní projev Baníku pořád, jako musíme říct, že Baník balancuje někde na hraně barážových pozic. Já myslím, že bude lepší, protože ten kádr si myslím, že neodpovídá tomu umístění, kde jsou momentálně. Já si myslím, že Pavel Hapal zvedne Baník, že ty hráči se dostanou do lepší pohody, že navodí lepší atmosféru v klubu. Protože ty výstupy od Pavla Vrby, jak končil ve Spartě, ty jeho názory nebo ty jeho hodnocení, jak tam působil a v Baníku teď za ty 2-3 měsíce se mi zdají dost podobný. Takže souhlasím tady s klukama, že si Pavel potřebuje odpočinout a najít sobě nějakou novou motivaci, radost, chuť do toho trénování, protože myslím, že ty kabiny prostě, co také slyším, úplně nefungovaly. Že to úplně prostě nebylo tak, jak si všichni představovali a už to není náhoda, že to je ve dvou klubech po sobě. Proto si myslím, že Pavel Hapal i ten herní projev, já jsem viděl to utkání Ostravy v Plzni, myslím si, že předtím vyhráli doma, teď uhráli takovýhle celkem, si myslím, dobrý zápas té Plzni. Plzni přece jenom favorit, takže zaslouženě vyhráli, prostě vyhráli. A myslím, přeju Baníku, aby šel nahoru, Baník tam patří do té špičky a ty zápasy s nima ještě. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.